Zdravím dámy a pánové, vítejte u další epizodky našeho SnowRunneru. Já jsem si tady nahodil návěs s bočnicema, ten pětimístný dlouhý, v podstatě ten, co máme, myslím, na Horské Bystřině. Takže budeme pokračovat tady v naší nákladu apokalypse. Je to ten návěs pětkový, pět míst. Přemýšlel jsem malinko, že bych si dal návěs, který má vlastně jenom 4 a má ty bočnice. Ale no, kašlu na to, vezmeme si zrovna ten veliký, proč ne, že? Přece jenom na tom budeme muset táhat věci. Tak ať na to máme aspoň pořádný hnízd. Ty, opatrně. Tady nechci trefit značku. Ale trošku to vezmu teda přes sníh. Parádička, parádička, jdeme. Takže naložíme si tentokrát tady na tom letišti. Já koukám, že jsem asi trošku blbě zahnul, ale to nevadí, tak to vezmeme tady, no co už. A vezmeme to tady, má, já jsem to měl celé oběd. Nevadí, nevadí, nevadí. To zvládneme. Jo, v pohodě. Tak, naložíme si to tady, zavezeme to na Horskou Bystřinu, no a uvidíme, jak to teda bude s časem. Po případě bychom když tak zajeli ještě vzít nějakou další část tady z té nákladové apokalypsy. Uvidíme všecko, jak to teďkom vůbec tak nějak půjde. Tady to letiště se mě strašně líbí, je tady zaparkované to obří letadlo. Je to mozek. Tak, výborně, jsme tady. Zastav. Takže zpráva nákladu. A co to chceme? Nadměrný náklad. Vrtnou spotřebu. Vrtnou soupravu, ne spotřebu. Tak to nechceme. Nadměrný náklad. 4 místa. Flákni to tam. No a já si myslím, že se teda můžeme pomalinku vydat na cestu. Na tu našu Horskou Bystřinku. Tak, trošku se jim tady můžeme projet po tom letišti. Já se tady fakt budu muset projet, protože já se teď dívám, že to tady prostě nevezmu, nebo... Nevadí, nevadí, já jsem tady vzadu stejně ještě snad ani nikdy nebyl. Aspoň si to absolutně nepamatuju. A chci se mět tady má. Podíváme se, co to je za cestičku. No tak tady má to se mi určitě nechce. No to ne, to ne, to ne. Takže vracíme se zpátky, tady má to nepojedu. Tady má to nepojedu v žádném případě. Tak, počkej, počkej, to je špatný, tady jsou kořeně, to není dobrá. Pařez mění kamarád. By to mohlo být úplně v pohodě. A taky že jo. Takže jedem. No, já bych to možná viděl tak značka. Já bych to viděl tak, jak asi plechovka tam byla na zemi. Já bych to viděl tak, že asi bychom to mohli malinko zrychlit, protože tady to teďkom bude takové asi méně zajímavé. Tohle cestování. Ale vypadá to moc hezky. Škoda, že tady nejsou i jinčí barvy. Ují. Jinčí barvy těch přívěsů. Že mě to vždycky hodí jenom tady toho modrého. To je docela fakt škoda. No a každopádně už jsem to teda mohl i vysypat. Co bych neměl dělat drifty s nákladem. Tak, výborně. Já se tady s tím prostě na té cestě neudržím. Jako ten Derry je fakt fajný, ale to zatáčení s ním, to je strašné. To absolutně nechce krutit. Blbě se s tím řežu zatáčky, blbě. Ale zase dobré je, že těžko ho převrátit. Jednou řekl a v zatáčce už budu na boku.
Takže jo, já si myslím, že můžeme teda frčet. Bude tma, tak snad dojedeme k průsmyku nebo k tunelu, který nás převede na další mapku, kterou bude ta horská bystřinka. A podíváme se, kam s tím teda vlastně máme tady nějak jet. No to nakonec nejspíš stejně asi bude úplně to samé místo, na kterém jsme dělali výkládku vlastně naposledy, ale no uvidíme. Takže jo, rozkecání, jedem. Přátelé, přesunuli jsme se na horskou bystřinu. Dokonce koukám, že tady máme přívěs na přívěsu asi, nevím. No a kam to teďkom teda dáme složit? Takže sem, dobrá, kam pojedem? A spodem nebo vrchem? Tak aj tak musíme přes benzínku. A vezmeme to asi vrchem. A já si tady přehodím malinko časomíru na tu 6. hodinu ranní. No a jedeme. Tam už bych to při té benzíně asi možná vzal i přes ní. Asi jo, protože přece jenom máme nějakých 266 litrů. Než tam dojedeme, typu, že budeme na nějakých 180, no možná bych si mohl trošku dotankovat. Asi to nebude úplně, ale úplně nějak na škodu. Jsem zvědavý, jak se tady vytočíme na té křižovatce, ale rozhodně by to mělo být lepší, než kdybych jel teď vlastně tím spodem. Tam si myslím, že už by to byl fakt docela problém se vytočit. Na této benzíně ještě tankovat nemíním, to asi až úplně na té před vykládku vlastně. Možná jsem měl jít radši sem, jenom skrz to, že třeba by se tady líp najíždělo s tím přívěsem, ale to je asi úplně takové vedlejší už. Tam se dostat dostanu, i kdybych nechtěl. Tak, tady z mostu bychom teďkom teda asi měli frčet doprava. To mám takový dojem. Tady máme ještě zaparkovanou dokonce tu vlečku.
A tady jsem trošičku udělal chybičku teda. Málo jsem si najel. Málo jsem si nadjel. Ale ne, v pohodě. Tam se to vytočí. Takže je to dobré. Jsem myslel, že tam budu drhnout osvodidla. Naštěstí v pohodě teda. Ale občas už potom v takovýchto situacích bývá ten problém. Tak jo, tady to máme trošku ostřejší. Snad to vyjde v pohodě. Jo, problémy nejsou. Krásně se jede. Dobré to. Oj, tady máme vlastně tu objížďku, ale... Ano, ano, tuhle otvoru jsem zapomněl. To je ta špatná silnice. Pojď prdka, zaber. V pohodě. Neflákneme dovnitř. Tak jo, tady máme teda benzinu. Takže já už to asi tady teda natankuju. Dolete máme, můžeme zase pokračovat. Tak bacha na svodidla. A počkat, já teď musím jet, jo, ještě o kousek dál, je to dobré, já jsem myslel teď, že bych měl vlastně zatočit. Naštěstí ne, tady teda o ten kousek dál, aspoň že tak. Když tady s tímhle už se mě teda rozhodně líp couvá, jak s nějakou bočnicou. Tak, tady máme trošku hnusnou zatáčku teď. A to bude v pohodě. Oj, oj, oj. No je to tady takové malinko to. Krkolomné, ale je to dobré. A je s tímto návěsem se pěkně jezdí. Fakt, že jo, jsem s tím jezdil a i fakt docela hnusné cesty v lese. A vždycky, jau. Ale vždycky se to prostě dalo. Teď jsme schytali malinko odpružení teda, to je ale ještě tak nějak v pohodě. Ten motor na začátku epizodky teda dostal víc. Takže to bylo malinko horší, tak to už je taková pohoda. Za jeden malinký bodík jenom. Tak ty brzdy. Zase si rozjetý, rád bych tady zase dostal smykoša. No, to bude sranda, tady má to teda ale odjet. Tak, zpráva nákladu. Vem si to. Fáze dokončena. Teď potřebujeme. Do zátoky Pedro. Do zátoky Pedro a do zátoky Pedro. Betonové desky. A cement. Dvakrát. Plus kovové trámy. Továrna. A na nakládku. To nevím kde. A sídliště nakládku. Nakládky. Sídlištní nakládku. Takže jo, v pohodě. A přemýšlím, tady teďko něco naložím. Naložím, cement tady máme. A betonové desky taky. Takže... bychom mohli vzít... betonové desky dvakrát a ten cement aspoň jednou. OK. Takže toto by bylo v pohodě. Zastav. Já se ještě teda musím podívat. A zátoka Pedro, to je v podstatě zpátky mám zajet. Jo. To je v klidu, ale mně se tady nelíbí, že se teď nám jde otočit. Ach jo. No ne, to není dobré, do toho lesa zajíždět s tím. Ale já se tady prostě asi neotočím. Kdybych to zkusil vytočit, ale mě tady zazvadíte na slup.
jo. To tam nedám. To nemá asi smysl. Tam ten slob fakt bude vadit. Tam ten slob bude hodně vadit. Takže já to udělám jinak, já si to asi teda odsouvám. Co velice. Tak, trošku se vytoč. Tak, dobrý, dobrý. A jedeme! Ještě ne, ještě se musím trošku stačit. To by mohlo stačit. A jedeme! Ne, tak ještě jednu. Tak to tu bude v pohodě. A jedeme! Možná budu muset jednou podsouvnout teda, ale no budu muset, toto zase totiž nevíde samozřejmě. Ale dobrý, nějak jsme se tady z toho vyhrabali ven. Takže jak říkám, skočíme na to Pedro a já bych tam teda zkusil asi první tu továrnu třeba. Uvidíme, co bude lepší. A kvůli na tom musím jít, nechce. To tomu se vůbec nechce. Zkusíme na ten pomalý teda. A dobrá. Jak se na ten pomalý rozjedu, tak už to pomalinky začíná jet. Takže jde i to plusko, takže fajná. Tak, dobrý, jsme zvládli, aspoň že tak. Jsem si teď po chvilinku myslel, že normálně nevyjedem. Tak, přepínáme a frčíme. Zatáčka, nebo zatáčka, průjezd už je vlastně tady. Takže to je docela rychlovka. Pojďme tam.
A jo, Pedro je tady. Pedro je tady tento hnůsek. Tak, co to tady máme? Tady máme nějaký přívěs. A tady máme dokonce dvakrát kovové trámy, což teda jedny budeme potom potřebovat. Může být. No a máme teda jet sem, takže to je docela v pohodě. Takže to si dáme takhle. No a frčíme, takže toto jsem čekal, že bude mnohem, mnohem horší. Ale nakonec úplně v pohodě. Jo, to je úplně hnusné slunko teďko. Tak hnusně bíle svítí, no nevadí. Můžu možná i vypnout ty světla. Takže jo, super. Počkat, ale teď ještě otázka. Ta továrna je fakt továrna. Počkat, ne, to je nakládka. Takže to je zle. Kde je továrna? Továrna je tady. Aha. A kde je to třetí? Sídlištní nakládka. To je tady. Skladištní nakládka. To je tady. Tam to chce ty trámy. No a tady to potom chce ten beton s tým. Jo, já jedu tak, jak jedu. Docela dobře jsem si to vybral, myslím si. A já teďkom teda to tady vyhodím. Na té jakoby nejzadnější trase. Do cestě. A potom se nějak vrátíme zpátky, jakoby. Musíme doložit ještě někde na nějaké nejbližší stanici. Vlastně nemusíme, tyjo, můžeme změnit auto. To je taky možnost. Já bych si mohl konečně využít toho Anka. S tím, že bych mu teda naložil ještě ten jeden cement. A v případě bych mu mohl hodit vlečko s tím, že ještě může vzít klidně i ty kovové trávy. Tu si myslím, že by mohl bez problémů zvládnout. Takže jo, další nakládku si sjedeme potom asi tady s tím Ankem. No a budeme potom vlastně pokračovat teda dál. A na tady tomhle teda vyložím akorát ty betonové panely. Dvakrát, co potřebujeme. No a potom nám teda bude chybět jeden cement, jedný trámy. Takže to je v pohodě. Trámy můžu hodit na Anka, cement bych když tak mohl fláknout někam hen na vlečku nebo něco a jej. To už bude v podstatě asi úplně to nejmenší. Já jsem se zase zakecal a zapomněl jsem, že tady mám zatáčet. Tak, já si myslím, že to už nemusím ani couvat. Ten stromeček dlouho nevydržel. Tak, ale tady už si podsouvnout budu muset. To není úplně excelentní teda. Tady ta hnusná díra. Oj, toto jsou teda ale škaredé zatáčky. To jsem to možná měl fakt brát tím Ankem nebo něco. Ale jakože ono to půjde, no, ale je to teď takové nadivoko. Trošičku. Ale v pohodě zvládáme. Tak teď zase zahučím sem. Zahučel jsem. Ale otázka je, jestli vyjedu. Ale jo, když se trošku rozjedu, tak to najednou jde. Tak dobře, asi ten převod přece jenom hodím radši fakt nižší. To je docela škaredá to cesta. Ale dokud jedem kupředu, tak je to všecko v pohodě. Tak trošku zaber, prosím tě. Tady se hlavně nepřeklopit teď. Ještě, že jsou ty stromy tak daleko od sebe a zablokují mi ten návěs.
Tak, OK. Jdeme tady. No, přemýšlím, že bych tam zapichl čumák, ale asi ne. Já to tam asi fakt radši možná aj couvnu. Jestli to tak nějak nebude možná i trošičku lepší. Necouvnu. A jo, možná couvnu. Je zase problém, že já se tam musím dostat v kabinu, tam nestačí najet jenom tým. Tým vlekem. To tady na tom strašně štve. Člověk si tam chce prostě nacouvnout, on může líp vět, ale ne, on to tam musí prostě zapichnout. Nadrzo napřímo. Aby se tam vůbec dostal k tomu, aby ten úkol člověk vlastně odevzdal. To snad mohlo vyjít, když tam aj zacouvám s tím návěsem až k té garáži. Kdyby to mohlo být už tak nějak v pohodě. Oj. Tud takhle nic. A jsme tady. Zpráva nákladu. Vem si to. A parádička. Zbyly nám teda jedny panely. Přičemž tady moto bych dokázal teda vyjet ven. Buď tama nebo tama. Já to asi vezmu spíš po té staré cestě. Tak. Jsme dojeli, no a já ještě teda půjdu vyložit tady tyto jedny betony. Nebo panely, ne betony, no betonové desky. A ještě tohle půjdu vlastně vyložit, no a v příští epizodce už bychom teda asi pokračovali s Ankem. Já si k němu nejspíš, pokud to teda vůbec půjde, mělo by, tak mu hodím vlečku s bočnicama. No a na vlečku bychom si teda hodili jednoho cimenta, to potom prodáme, hned jak to půjde. A na auto bychom zatížili asi ty trámy. No možná spíš radši aj naopak. Zase ať mám asi Anka trošku lehčího. Au. Jau. Tak, tady to zase nevytočím. To bylo asi tak nějak jasné, že? Ale dobrý. Hlavně už to auto víc nerozdrbat, bude to dobré. Tak, luxus, jsme zachráněni, jsme venku. Já to kašlu, já to vezmu rovno. Pojď zaber. Zaber, to bude dobré, pojď. Parádička. Tak jo, jsme venku, super. A já se teda hodím už zase normální na chvíli převod. Tady to tak nějak zvládá, navíc už jsme hodně odlehčení, takže je to tak nějak víc v pohodě. Už bych měl možná zvládnout na to razetí a i ten kopec vět. To potom bude spíš problém až nahoře. Oj, tady máme ale trošku zbrždění. Tož doví teďko, my si to vyjedu na šupu. No, moc se tomu nechce, ale jo, jede to. Takže jo, pohodička. Zaber, podřáď a frčíme. Takže jo, vyložíme teda ještě ty jedny desky. No a v příští epizodce bychom si dojezdili ten zbyteček. To už nebude zas tak drastické. No a pak tam budeme mít asi nejspíš ještě dvě takové jakoby zakázky. No a potom už se můžeme těšit na krásnou výplatu 30 000.
ježděního je tady fakt dost, to se musí říct, no ale je to pěkné, když se potom dostane ta výplata. Na to se vždycky těším, v reálu. Když teda někdy v reálu ani není na co se těšit. Tak, snížený návěs tady máme nějaký. Může být. Ale mě teďkom zajímá, zda mám teda vlastně jet fakt sem. Ne. Tam máme ten snížený návěs s těma trámama. Takže my potřebujeme dovést do továrny. Takže musíme jet sem. Tím pádem, já to tady teda musím. Tady zlomit a tady má to vzít. Jo, tady už vidím zase první problém, protože si budeme muset půjmout. Jsem to chtěl vzít na jedenkrát. Když je tady ta díra a hned tady slup, tak by mě to stejně zase nevyšlo. A to se asi nedá nic dělat. Hold jsme trošku delší. Tak, v pohodě, skipovali. Tady už by to mělo být teďko docela rychlovka. Jakž takž. Jo, pokud teda nerozdrbu auto, tak to bude rychlovka. Ten motor ten už má dohromady 20 poškození. To není úplně ideální. Ale na to půjde. Tady už snad žádné šutry nebudu. Skutovali. Ale řídit se mu teda moc nechce. Oj, tady máme mosteček. Jsem zvědavý, jestli se ještě nepropadnu tady za těma kachnama. Ale ne, ty mosty ty drží naštěstí. A i kdyby se potom jel se čtyřma tankama za raz. Tak, vykládka už bude tamto, takže to je v pohodě. Takže asi tady zřejmě na této křižovatce budu zahýbat. Nejsem si jistý, ale myslím, že jo. Jestli je to teda vůbec křižovatka, to je taky druhá věc. Zatím to teda teďkom vypadá, že to ani křižovatka moc nebude, že to je spíš totální oraniště. Tak, dobrá, no, takže tady není zatáčka a doufám, že to projedeme bez problémů. Takže se tady začínám brodit teda v docela pěkném hnusu. Ještě, že to auto jede tak brutálně pěkně. Tak, luxus. Zvládli jsme. A tady už to teďkom bude tady asi jenom po cestičce, takže aspoň, že tak. Můžeme s tím už hodit i přejet co nejméně stromů. Ano, jsme tady. Výkládka, konečně. Ono to celkem trvalo, tento kráter. Tak. Tady to vyložíme. Já se zrovna podívám, jestli bych tady nemohl naložit třeba ten cement. A to asi ne, no. Tak, vylož to. Jedný betonové resky. A teďkom by mě... Jo, brzdí. Tom by mě teda zajímalo, co se tady vlastně nakládá. A zastav. A spotřební zboží. Jo, tak to je jenom na spotřební zboží, nic jiného. Výborně. Dobré vědět. Koliska, pořádně. Vrata. No já se teda posnažím se ještě teda nějak otočit. Dobrý. Tak, vypni motora.
Máme tu 151 litrů, no, žádný zázrak, ale naštěstí aspoň jsme to zvládli odjezdit tak nějak v pohodě. A prodej na přívěsu, výborně, takže já si teda ještě zajedu sem, potom, no teďko možná v té příští. A tady si potom vyměníme asi zřejmě ten přívěs. A s tím, že tady by to asi mělo být snížený návěs, by měl být taky na nízké zavěšení. Aspoň v to doufám. Tím pádem to má dvakrát trámy, já budu potřebovat jenom jedny jediná. No tak to zavezu sem a návěs teda asi neprodám, leda bych smazal náklad, což se mi asi úplně chtět nebude. Uvidíme. Každopádně pokračovat budeme až příští. Takže já vám moc děkuju za sledování, děkuju za podporu, mějte se krásně a budu se těšit na další epizodku. Nazdar!